Tygříček srdíčkový, já jsem v chodbičce, ale koukám do hlavní kočičí skupiny a máme tady tygrouška, jestli možná budete špatně vidět v odraze skla, ale je to on, kluk náramný, doktůrek na důchodku, úžasný týpeček, který se tam tetelí za sklem. A je to krásný kočičí kluk, vykukovadlo tam za ním jménem Lojzíček, sestřička ho pronásleduje, Lojzíček. Tak, tam ho hlavičku přiblížíme. To bude takový ulítý videjko krátkýho přátela, protože teta je za pochodu. Měla tady položený foťák, uklízíme starého ve výběhu. Takže jsme se takhle krátce zdrželi. Čau, mějte se, nashledanou.